Dobré ráno, lidi, dočkali jste se a vítejte u mého dalšího videa. A dneska tu máme vlogísek. Vydám vás u tohohle vlogu a dneska půjdeme na nehty, protože já jsem začala natáčet na YouTube a následně jsem teďka i začala se odhodlávat jít straglovat se svojí social fobii. Co se to se mnou děje? Nevím, ale je to dobře, takže jsem se včera sama dokázala objednat po telefonu na nehty a dneska tam spolu pojedeme. Já nechápu, že to fakt dělám, ale musím to překonávat nějak prostě. Každopádně teďka je už 10 hodin, což je trošičku blbý, já jsem chtěla vstát v 8, jenomže jelikož jsem šla spát až ve 4 ráno, protože jsem teďka v hrozný mánii a prostě jsem do 4 ráno uklízela. Nechápu, ale nevadí. Takže ale mám trošičku skluz, protože mi autobus jde ve 12:35, což mám jakože 2,5, tak jako nemám nějak skluz, ale já jsem během toho chtěla ještě udělat třeba víc věcí. Tak nevadí, to prostě udělám až po nechtech. Každopádně teďka si jdu umýt hlavu, udělat si skincare, udělat si kafíčko, vypít si greens. A to je asi tak, že na to stihnu, podle mě. Uvidíme. Takže hlavu máme umytou. Teď si jdeme umýt obličej. Chci chtěla dát ještě nějakou masku, ale to už nestíhám, takže je 10:49. Jdeme to ve 12:35. Uvidíme, protože lidi asi nevím prostě vůbec organizovat čas a prostě mi všechno trvá strašně dlouho, jako to, že jsem teďka vylezla jako v 10 z postela a v 10:49 už mám umytou hlavu, to je jako můj rekord, abych normálně ještě v těch 10:40, prostě v tuhle dobu bych ještě ležela v posteli. Já jsem dostala za ten vlog minula, já jsem debil. Tak jsem točila Shinhol a na začátku, když mi to přišlo, tak jsem dělala skincare. Tak mi napsala kámoška a zjebala mě za to, že micelárka až po, mycí gel až po micelárce, že ta micelárka se musí umýt a to jsem já jaksi nevěděla, takže to celou dobu dělám špatně, nějakých 5 let, no 5 let ne, já jsem na tu pleť jako by dost srala celý roky, ale jo, ten gel už dochází, takže já ho musím ty vole už, tam kam jedu také jako koupím dneska novej, tohle to už prostě máme z posledního, nevadí. Jsem teda to dělala špatně. Já jsem se prostě vždycky umyla pleť, vole, tím mycím gelem a pak jsem si dala micelárku, protože prostě já se neodličuju. Já jsem 99% takhle, jako ne takhle, kde ty vidíte s tím turbanem na hlavě, ale já se prostě nemaluju a já jediný, co si na sebe max dám, je prostě řesenka a že si zvýrazním obočí, jo. Já si dám make-up jako jednou za rok, ty vole, a to je na focení. Ježišmarja, jsem to nějak rozbila. Do píči. No, nevadí, každopádně jsem prostě nevěděla vůbec nic, takže já ve svých 21 letech se budu učit dělat pro mě skincare, každopádně mě můžete napsat do komentářů, jak se to správně dělá a co se mám koupit, co mi chybí, protože evidentně jsem úplně jako zaostalá a jsem velmi pozadu v tomhle, ale prostě já jsem se asi fakt narodit jako kluk do píči, prostě ach jo. Já nejsem taková ta prostě typická holčičí holka. Já jsem si samozřejmě zapomněla dát ty svoje, vole, rukávky. Mám vodu úplně všude. Jsem teda použila micelárku, pak mycí gel. A teď používám, a to už používám hodně dlouho, tyhle ty 2 séra, to jste viděli i v minulém videu. A jako to já můžu extrémně doporučit, to je úplně skvělý, protože já jsem to začala používat a strašně jsem zlepšila pleť. A pak, když jsem to jednou přestala používat, mně došlo hlavně to druhý, to s tou kyselinou
s kyselinou prostě ble. Tu píčovinu, co prostě mám v držce, teda já nevím, co tam mám. Ano, v té držce, o který vím, že mi prostě občas migruje všude možná, kam vůbec nemá a já to vím, lidi, já už rok chci jít na rozpuštění, já nechci opravit, ale jsem malý posera a prostě nějak jsem se k tomu ještě nedokopala a jelikož mi nedělá žádný takový šílenosti, migruje se tak jako symetricky, tak se o to nějak nestarám, ale je to taky trošičku složitější, protože jak byla ta kauza z Brec, tak já jsem sice nebyla na Brec, ale taky jsem nebyla u úplně asi košer paní doktorky. A sice jsem štítek dostala s tím, co mi napíchala do držky, ale já už jsem ztratila. A co jsem teďka slyšela, tak prostě když nemáte štítek a nevíte, co té huby máte, tak vám to jako málo kde rozpustěj. Takže to je další struggle. A pak používám klasicky tenhle jsem krémík, který už mám asi 3. balení. On sice stojí asi 5 kilo, ale tak to není tak hrozný za takový krém. No, je to hrozný. Ty ceny jsou strašný, každopádně tenhle ten krémík je fakt jako, ten je super. Kdybyste se někdo ptal na ty greens, tak já už to piju asi 3 měsíce a jako já to můžu jedině doporučit. Jsem tomu teda absolutně nevěřila, ale je to fakt jako super, já od té doby prostě nemám nafouknutý břicho vůbec jako a I love it. Já doporučuji, teda jako někomu vůbec nechutné, ale já doporučuji tyhle od Czech Virusu. A já mám tu lesní směs, nebo co to já jsem ani nic jiného neskoušela, protože to, já vám říkám, mě to chutná úplně jako Ondrášovka. Nevím proč, prostě Ondrášovka, lesní plody. Každý ráno, cheers. Jenom to teda strašně baví. Proto já si čistím zuby až potom. Tady máme kafičku. Teď já jsem strašně, kdo to jako neví, kdo mě nesledujete nikde jindy. A jste tu třeba úplně nový. On chce asi pes domů. Pojď sem. Jde šup. Mama mě zabije. Počurala se? Nepočurala. Ježiši. Já jsem si už něčeho nemočila rukávku. Úplně mokrý, no. Bomba, jeden fail za druhým, to ten den dobře začíná, ty vole. Co se ještě stane? Naše Belinka má, holčička moje má krámy, prostě hára, takže nosí taky ty gačky a já jsem ji vypustila ven a nesundala jsem je. Mám gonna kill me. Jo, každopádně jsem mluvila, že vole, kdo mě neznáte nějak, tak já furt čumím na sebe, vůbec nečumím do té čočky. I'm so sorry, guys. Tak co je? Přerušuješ mě pomalu. No, každopádně. Všichni vědí, že já jsem extrémně závislá prostě na kofeinu. A tohle je ještě pro mě, prosím pěkně, malý hrníček, jo. Já vlastně, proč jsem to ani ty říká. To jsem musela kvůli tomu takhle straglovat. Já jsem si už sundala ten ručník a já jsem vám toho chtěla natočit víc, ale stragluju tady s úložištěm, protože prostě já mám úplně plný telefon a ty vlogy můžu natáčet jenom tak, když točím ty další záběry. Že si je rovnou přitáhnu do počítače a teď mi nejdou přitáhnout do počítače a já musím za chvíli jet, takže prostě si sebou něco udělat, jdu si usušit vlasy, trošku se asi namalovat, nebo já ani nevím, jestli se budu malovat. Klasicky řasenku a něco si udělám s obočí, možná bronzer tvářenku, nevím, ale má je venku krásně, takže nebudem se malovat. A já nechci ty záběry točit moc dlouhý, protože doufám, že ten vlog vůbec natočím a budu moc vydat, protože prostě úložiště je fakt úplně můj největší problém do píče. Takže se vidíme za pár vteřin. Tada! Nic moc jsem se sebou neudělala, jenom jsem si zvýraznila obočí a dala řasenku a trošičku bronzu. That's all. A vlasy mi uschly tak nějak samovolně, ale ještě jsou trošku vlhký a je 11:50, takže si je možná ještě trošku přefouknu, ale oni na tom sluníčku asi uschnou rychle a jdem se oblíknout. Ten pytel tady to nejsou odpadky, to je pytel plný oblečení, protože jsem třídila oblečení a musím to odníst do takového toho kontejneru,
kam se hází oblečení, ale už mi to tady leží asi týden. Já. No lidi, já už mám jakoby outfit, ale mě přesto brutálně prosvítají bradavky a jakoby I don't fucking care, já takhle půjdu, ale já nevím, jestli to nevadí YouTube, protože většina holek si vždycky ty bradavky nějak zakrývá. A doufám, že mi tenhle vlog nějak nezablokujou, každopádně teda mám ten topík a tyhle bílý kaloty ze Sheinu, co jste mohli vidět. A beru si k tomu tuhle růžovou kabelku. Lidi, úložiště, tyhle v prdeli, takže tahle kabelka i to jak rozbije nějakou barvou a jedeme. Doufám, že se mi ty povede tohle se dotočit, byla bych velmi nerada, kdyby se mi to posralo, protože první vlog, co jsem se pokoušela natočit, tak ten ztroskotal na tom, že jsem se ožrala. Já ho možná někdy vydám, protože to je fakt jako prdel. A já si ještě musím přilepit tenhle ten nehet, protože to jsem vám ještě neřekla. Ale já jsem si totiž ten nehet prostě ono to není vidět, ale prostě jsem si udělala, jsem se flákla do toho, měla jsem modřinu, takže celý ten můj nehet pod tím umřel a drží tam jen tak, takže ten si zalepím a nenechám si ho dělat, ten prostě musí odrůst. Lidi, já už jsem přijela tam, kam jdu na nehty a už jsem si koupila cigarety a jdu teď ještě tam tak 10 minut pěšky, 5, ani ne, krásný čas je 13:04. Já tam mám být ve 13:30. Trošku jsem měla schýzu v autobusu, ale zvládla jsem to. Co já? No dobrá, jsem zatím na sebe pyšná a update je takovej, že já tady musím přeběhnout přes silnici. No, takže napsala mi kamarádka a je tak hodná, že mě všech nechtů vyzvedne. Takže to je super. Je dneska venku tak nádherně. Ještě já jsem samozřejmě kráva. Já jsem si ten nehet zapomněla doma přelepit, takže prostě budu muset jí paní říct, ať ho nedělá a nějaký to vysvětlit. Tak vidím, je takový vedro. Ono je to možná trošičku dál, než jsem si myslela. Ups. No už za 5 minut. A jsem úplně spocená, takže to je super, takže tam budu sedět. Já plná je úplně spocená, ale oni tam měli minulé docela chládek, tak doufám, že teď to bude taky tak. Chci si chtěla skočit tam koupit do Alberta nějaký pití studený, protože tohle je fakt masakr. Mana không lúc že lidi, já už mám nechtíky a jsem mega spokojená, mám teda krátký, nikdy bych to neřekla, ale I like it so much. A lidi. Každopádně teďka čekám, až přijde kámoška a bychom mohli jít spolu do obchodu. Čekám na ní a myslím si, že už tady možná je. Bob? Pracujou, že oni jako nekouříte jenom ajkosku? Asi protože nechci a nekopím mi to tak jako cigarety. To bylo crazy, jako já už paní byla celá crazy, paní... Jako pardon, ale já jsem jako cigára do trafiky pro cigára a paní na mě vole ty píčo, že jako jestli nechci jako se ty cigára radši vysela. Bracho, no. Tvůj úkol je prodat mi cigarety, prodej mi je a čau. Můžu poprosit občanku a já vypadám na 12, brácho. Jo, lidi, byli jsme v Tetě, v Albertu. V trafice, kde nás nasrala teďka paní. Uděláme si takový menší hole. Kátě má starto zapnu klimu, jo? Nebo yes. Takže koupila jsem si tenhle mycí gel, protože mi došel a konečně jsem ty vole
chytla od Essensu tuto, jak se to říká, virální věc na TikToku. Hrozný virál na TikToku, protože to je vždycky vybrakovaný a teď to tam konečně měli, takže pecka. A pak už tady mám jenom jídlo. Mám chipsy, velmi healthy lifestyle. Pak to mám další nějaký boří. Pak tady mám 2 tuňáky. Very yummy. Ve slevě. Pak tady máme ve slevě juice, to bych jinak nekoupila. A potom tady máme, ty nevím, jestli byly ve slevě, ale stály 46 Ne, tak ty ve slevě určitě. No, ty určitě nebyly ve slevě. Já se potřebuji napít. Ty tam máš? Mám tam relax je cool. Větší sračku jsem na svém životě neměla. Nevadí, že je to tak dobře chutná, protože jak by to zahodila z okna. Jestli může být vůbec na YouTube kofík a copyright. Ach jo. Myslím, že je pafík, jo. No, to je dobrý, je. Promiň, omlouvám se. Jsme přijeli domů, udělali jsme si kafíčko, nohy zdarma. Popáme borůvky, koukáme na Kimli a já se snažím stříhat video, ale úložiště neuložišťuje. A já jsem vám vůbec nevysvětlila, proč mám vlastně všechny nechty, protože od rána melu, že ten jeden mi nebude dělat, ale paní mi vysvětlila, že když to nemám, cože to nemám? Fialový. Jo, fialový a nebolí mě to, tak je jedno, jestli mi to bude odrůstat samo nebo s umělým nechtem, takže tomu umělej ne, a uvidíme, za jak dlouho upadnou oba dva. No takže lidi, kámoška už odjela a teď já mám strašný dilema, protože mi píšou jiný moji kamarádi, to vypadá, že mám strašně moc kamarádů, ale ne, fakt nemám tohle jsou moje jediní 3 kamarádi. Ještě jedna kámoška, takže mám 4 kámoše, to je skvělý. No, už mi píšou. Ale protože jsem dneska čarodějnice nebo co a prostě mě tahají ven jako posedět ven, že na piknik a tak. Ale prostě já s tím vlastně mám hrozný problém, protože já vím, že teďka půjdu a prostě opiju se a už nebudu nic schopná dělat. A nechci, aby za prvý tenhle vlog skončil tak, jako skončil ten první. Ups. A taky bych jako ještě potřebovala pracovat, ještě bych měla udělat strašně moc věcí. A vím, že prostě když teďka půjdu, tak už to asi těžko budu schopná večer, až přijdu dodělat nebo něco. Ale já prostě neumím říkat ne, já mám s tím takový problém. Mně se prostě nechce. Mně se nechce nikam jít, ale zároveň chce, ale nechce. A prostě neměla bych, jo. Co mám dělat, lidi? No, takže samozřejmě, co si myslíte? Rozhodla jsem se, že tam teda aspoň na chvilinku půjdu. Uvidíme, co bude moje na chvilinku. Každopádně, jo. Každopádně zase mi všecko prozvít. A jsem jenom změnila fitík, vzala jsem si tyhle tepláky a tričko s dlouhým rukávem a ještě si k tomu beru, máma dole telefonuje, I'm so sorry. A ještě si k tomu beru mikinu, protože jsem zmrzlina a nechápu, je 20 stupňů, ale já vím, že se bude ochlazovat, takže si ještě vezmu mikinu do ruky a vím, že se bude hodit. So yeah. No já to vím, no. Taky ty vole. Ty vole, to mi děláš úplně nice. A to je od díla, bylo tam 200. No, takže moje na chvilinku klasicky nebylo úplně na chvilinku. Teďka jsem přišla domů a je půlnoc a teda aspoň nejsem nějak extrémně opila, nejsem vlastně vůbec opila, ale jsem teda jako extrémně unavená, takže si zase neslo to, čeho jsem se bála, ale zabilo mě to i tak. Každopádně já už jenom teda popracuju to, co musím, you know what I mean, kde to můžete vidět. A půjdu si udělat skincare a to je tak všecko, čeho jsem teďka schopná a půjdu spát a jsem ráda, že půjdu spát. A všechny resty, co jsem ještě chtěla udělat, dodělám prostě zítra. Protože jsem si hlavně uvědomila, že se vůbec jako nemusím cítit špatně, protože tenhle den byl vlastně extrémně produktivní, protože já jsem vlastně
překonala sama sebe, dojela jsem si sama na nehty a zvládla jsem to. Dokonce jsem si ani nevzala neural, protože jsem na něj zapomněla, ale i bez něj jsem to zvládla úplně v pohodě, takže já jsem na sebe pyšná, já jsem spokojená vlastně a dejme tomu, že tohle si můžu obhajovat, že jsem si šla prostě trošičku vyhodit z kopítka za odměnu, takže tak. A každopádně doufám, že se vám tenhle vlog líbil, dejte odběr, dejte like, dejte zvoneček, ať vidíte další moje videa. Doufám, že budou další videa, ale jo, budou, protože mě to opravdu strašně moc baví a asi mi úplně uprdele, kolik podpory tady mám nebo nemám, protože mě to opravdu ze srdíčka baví natáčet, takže pro vás budu natáčet dál. A sledujte mě na Instagramu, sledujte mě úplně všude and I love you guys. Thank you so